Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je to podvečer už pomalu podzimní, i když přes den bylo krásné teplo. Teď nám tady naštěstí na Kladensku prší po dlouhém období sucha a také je tma. Už se musí tady ve studiu svítit. To znamená, že se nám podzim blíží a já to už také cítím v kříži. Tak doufám, že nám to že se má skazit počasí nebude vadit. Ještě to prý pár dní vydrží, je to velmi dobré, aspoň se nemusí topit. Jé jiné, jiné léta jsme už v září museli přitápět, takže teď zatím, zatím nemusíme. Chtěl bych si popovídat zpočátku o té demonstraci v sobotu. Pořádali pán Jindřich Reichl a z jeho strana Pro. Já nesouhlasím s názory, že ti kdož byli na té demonstraci, že podporovali naše setrvání v Evropské unii a v NATO, protože, jak několikrát prohlásil milý místo předseda pro pan Petr Vacek, pro toto nemá v programu. A už jsem zaslechl a viděl nějaká videa, které kde se na to poukazovalo a nadávalo. Já jsem to přivítal. Já souhlasím na 100% s Jindřichem Reichlem v jedné věci. Je potřeba dělat vše proto, aby tato vláda co nejrychleji padla. Na druhou stranu, jak jsem si přečetl vyjádření pana Fialy po té demonstraci, která tam byla, a podle mainstreamu to bylo pár tisíc, k tomu se ještě dostanu, tak on prohlásil, že se na to vláda vůbec nekouká, ať si ti lidi demonstrují. No, on říká přesně to, co říkával Babiš proti milionu chvílek. Ať si demonstrují a dělají si, co chtějí, my nikdy neodstoupíme. Takže asi takhle. Ale právě jako reakci lidí, co tam byli a fotili to ze zhora na celý ten Václavák, tak tam dali Dvě srovnávací fotografie, jak náš mainstream lže. Je to něco neskutečného, jak lže. Budu si o tom ve tak povídat s panem Petrem Žantovským, odborníkem na média. Eh, oni tam napsali, ta média, že tam bylo pár tisíc lidí. Když tam bylo milion chvílek na Václaváku proti Babišovi, tak uvedla, uvedla média, že tam bylo 120 tisíc lidí. A tam někdo, velmi mu za to děkuji, mi poslal srovnávací fotografie, kde u těch fotografií ten potom telefonem tam zároveň zaznamenával data, kdy to bylo focené. Bylo tam stejně lidí, jako tam bylo na těch milion chvilek. S jedním rozdílem. Když tam byl tam protest pro těch milion chvilek, tak tady řádil covid a udržovali se tam větší odstupy. A bylo to i na té fotografii vidět, že jsou tam ty odstupy mezi lidmi větší. Teď byli ty lidé lidé byli víc nahňahňány na sebe. A rozdíl byl v tom, že to bylo pár tisíc, kdežto proti vládě, kdežto proti Babišovi, tam bylo 120 tisíc lidí. Ta fotografie vypovídá o něčem jiném. A za to patří panu Rejchlovidí. A pak jsem četl také strašlivě moc diskuze na tom mainstreamu a zase je to příznačné. Prvních několik těch řádků, jak to tam naskakuje, tak byli všechno trolové. Byli to lidé, kteří tam píšou po každé pro vládu, pro Ukrajinu, nic tam není v podstatě objektivního. To jsou ti placení trolové. A oni to dávají vza, záměrně. Já jsem se díval, kdy tam ty, v kolik hodin tam ty příspěvky byly dané. A teď si představte, že ty příspěvky tam byly dávány později, ale šly nahoru. No a tak, když jsem tohleto přeskákal a šel jsem dozadu, tak tam už se objevily názory lidí opačné a řekl bych objektivnější. Protože náš, mě můj známý profesor říkal, že objektivita je vždycky posuzovaná subjektem, to znamená, že není objektivní, ale subjektivní, tak, jak to každý vidí a jak to chce vidět. Je to pravda. Nicméně tato demonstrace podle většiny vyjářených těch lidí nebyla na podporu, jak to říká paní Pekarová, nebyla na podporu ruska, nebyla to proruská demonstrace, nebyla to úplně i nesmysl, řekla ta Pekarová, a znova, znova ubezpečila celý národ, že takhle hloupou ženskou jsme ještě v politice neměli. Já bych to nestahoval jenom na ženské, i když těch ženských tam bylo hodně. Já bych to řekl jinak: takhle hloupého politika, političku, jsme ještě neměli snad za celou existenci. Je Československá od roku 18. Protože ona totiž řekla, že ti lidé, kteří na tom Václaváku bylo těch pár stovek, tis, pár desítek tisíc, takže podporují Varšavskou smlouvu. Chápete, co to je za nesmysl? Varšavská smlouva byla zrušena. Nikdo z českých obyvatel, Čechů, po ní netruchlil. Nikdo. Právě protože my starší jsme zažili na vlastní kůži Varšavskou smlouvu 21. srpna 68, takže jsme Varšavskou smlouvu vůbec, ale vůbec nemilovali, naopak jsme ji nenáviděli. A stejně tak nenávidím, aspoň já osobně, abych nemluvil za ostatní, na to, protože jak Varšavská smlouva, tak na to byly obrané aliance. Obrané pakty. Samozřejmě nejdříve vzniklo NATO na obranu proti, proti komunismu v, vý, v střední a východní Evropě, a teprve následně po vypuknutí studené války vznikla Varšavská smlouva jako obrana proti imperialistickému západu. Zatímco Varšavská smlouva se svým písemným formám zpronevěřila jednou, a to onou bratrskou přátelskou pomocí, tak na to, jako obraný pakt, se zúčastnil několika, několika útočných válek proti lidem, proti státům, které vůbec nikoho neohrožovaly. Zářným příkladem toho je Jugoslávie. Jugoslávie prezidenta Miloševiče nikoho neohrožovala. Jenomže američané potřebovali získat Kosovo, aby tam mohli udělat největší základnu v Evropě, větší než v Ramsteinu, a tak musela Jugoslávie se rozpadnout, museli tam umírat desítky tisíc lidí a byla rozbombardovaná, protože. Představte si, že jsem se dočetl v materiálech druhé světové války, že byly zničeny jenom některé historické objekty bombardováním Německa. A například byl jeden známý monastýr rozbombardován, velmi starý, jenom proto, že se v něm, Němci dozvěděli, že se v něm schovávají, schovávají ty jednotky, s které proti ním bojovali, bojovali v tom Řecku, ty partizáni. Tak to vybombardovali. Ale jinak ani fašisti nebombardovali historické budovy a historické stavby. Na to bombardovalo například ten známý most, jak se z toho skákalo, rozbombardovalo nemocnice, rozbombardovalo uh, televizní studia. Vůbec nebombardovalo vojenské cíle, ale především infrastrukturu. Takže se zpronevěřilo několikrát. NATO útočilo a vojska NATO, především Američani, protože já tvrdím, že NATO je ozbrojená pěst Ameri Ameriky v Evropě, tak to útočilo ve všech státech, které Američané napadli od, od roku 90. V zálivu útočilo na to v, v Iráku, v Libii, v Afganistánu. Všude byly nadspany jednotky NATO, i když ti vojáci z těch ostatních strátů tam dělali jenom stafáž a hlavně to válčili američani. Takže Varšavská smlouva vůbec ani jeden člověk, a to bych rád zkázal paní Pekarové, jestli to vůbec je schopná pochopit, ani jeden z těch 100 tisíc lidí, které jsem odhadl, že na tom Václaváku skutečně byli, tak si ani nevzpomněl, ale vůbec si ani nevzpomněl na existenci nějaké varšavské smlouvy. A stejně tak vychvalovala, jak byla skvělá ta demonstrace na Staromáku. A zase jsem potom viděl dokumentár, to byla demonstrace pro ukrajinských a ukrajinců s těmi jejich vlajkami. A zase jsem viděl, ten markantní rozdíl, jako tom psali média, mainstreamová a fakta. Tam bylo pár lidí. Opravdu pár lidí, pár zoufalců. A víte, e, já nemám vůbec nic proti Ukrajině. Je mi, naopak je mi hrozně moc líto těch lidí, kteří tam musí žít, protože ta je rozkradená, skorumpovaná země takovým způsobem, že ti lidé tam opravdu živoří. Ale co mě vadí, že. Je tady stále víc a stále hodně ukrajinských takzvaných uprchlíků před válkou. Většinou jsou to z oblastí, kde válka vůbec nikdy nebyla, kteří vyžírají naši náš rozpočet za, tím, za ty dávky. A většinou ty kluci mladí, kterých tady je taky několik set tisíc v Evropě, tak se vyhýbají té vojenské službě. Já jsem viděl video z Kijeva to tam někdo natočil a poslal to na, na Facebook, nebo i na kaminám na internet, jak ty verbíři vojenský v uniformách nahádějí mladého kluka, který se schovával, utíkal před nimi a schovával se do baráku a ty lidi před nimi zavřeli dveře. To znamená, že ani ti lidi nechtějí, aby jim ty mladé kluky verbovali a posílali je do mlínku na maso na tu frontu. Pak jsem se přečetl, že Rusové mají šílené ztráty, asi 240 tisíc vojáků, že mají mrtvých. Ale podle západních sdělovacích prostředků, které jsou oproti nám mnohem objektivnější, tak tam bylo řečeno nějakým vojenským odborníkem, že ztráty mezi Ruskou federací a Ukrajinou jsou sedmku jedné. To znamená, že by mě zajímalo, kolik asi chudáků kluků v Ukrajině zemřelo za zájmy úplně někoho jiného a ne za zájmy ukrajinského lidu, když Rusů prý zemřelo 240 tisíc. Je to příšerná válka. A ti, kteří jim tam posílají zbraně, jenom prodlužují a jenom se podímají jedné rukou krev, protože se podílejí na vraždění lidí, na zabíjení lidí, na obou stranách. Ale zabíjení lidí. A já se zabíjením lidí souhlasit nikdy nebudu. Tak teď se vrátím zase, to říkala paní Pekarová, Adamová, nevím, která z nich, to je osoba dvojí jediná, takže tam ti lidé podporovali Varšavskou smlouvu. No je to, je, to, je to nesmysl hodný, opravdu hodný inteligence této dámy. A na druhou stranu, já jsem rád, že tam je. Protože i voliči, jak jsem se dočetl v těch diskuzích, i voliči pětikolky už mají této blbky plné zuby. Opravdu už na ní nedávají s prostým způsobem. I voliči, a přiznávají se, že jsou voliči pětikol. Čím déle tam tahle paní bude a čím více bude ty svý opravdu moudra v úvozovkách pronášet, tím líp proto, aby byla vymazána TOP 09 z politické mapy Česka. Tak, ta demonstrace jasně ukázala a většina těch lidí vůbec nedemonstrovala kvůli straně pro a kvůli osobě Jindřicha Rajchla. Ti lidé tam protestovali proti naší vládě a bylo dobře, že jich byl plný Václavák. I když to s tou vládou ani nehne. Ale uvědomíme si jednu věc. Každá vláda by měla, ta leta to nedělá, ale každá vláda, která ztratí podporu obyvatel, tak její pozice je čistě na základě mocenské síly, to znamená ozbrojených složek. Proto tam zatkli ty policajti kluka, který tam měl nášivku uh, Wagnerovců, a mě by zajímalo, no samozřejmě dali tam 405 podpora genocidy a to je, to je tak gumový paragraf který se hodí na všechno. Já to vím z vlastní zkušenosti ale ti lidé tam protestovali proti této vládě. Já osobně jsem velmi rád, že tam přišlo tolik lidí. Já už tam nechodím, už na to nemám léta a ani nevydržím už dlouho stát, protože mi bolej záda. A e, dokud mi to šlo, tak jsme chodili. Jenom proto, aby ukázali ti lidé nesouhlas s jednáním této vlády. Na druhou stranu, já sem budu volat zítra pana Reichla, chtěl bych ho do rádia, protože bych se ho chtěl zeptat na několik věcí. Já se domnívám, pan Reichl, když si řekl tady u mě v rádiu, že hodlá kandidovat do evropského parlamentu příští rok v červnu, myslím, že 7. 8. června to bude ty volby do evropského parlamentu, aby mohl tu evropskou unii roz, rozdírat zevnitř. Je to nesmysl. Naprosto s tím nesouhlasím. Protože, jak víme, od našeho nejlepšího českého europoslance, který jako jediný od roku 2004, když jsme členy Evropské unie, podává pravdivé informace a podává informace o všem, o čem se doví, protože tam je toho tolik, že to jeden člověk nemůže zvládnout. Na rozdíl od těch jiných. A zeptám se ještě, my slyšíme od pana doktora Davida informace po každém zasedání Evropské unie, co se tam dělo, co se hlasovalo a jak to všechno je. Zeptám se vás všech posluchačů, jestli jste někdy slyšeli takovéto vyjádření od kohokoliv jiného europoslance, především od poslanců Pirátů, KDU, ČSL a ODS. Ano, ODS má jednu velkou, velkou výjimku a to je pan Europosanec končící europoslanec zahradil, který už prohlásil, že už kandidovat do Europarlamentu nebude a chtěl by se vrátit do vnitřní politické scény, protože si uvědomoval celou tu dobu, že jako europoslanec nemůže ovlivňovat dění v České republice a tam je to potřeba. Takže proto nesouhlasím s tím, že pan Reichl řekl, že chce kandidovat do Evropského parlamentu. Tam totiž vůbec nic neudělá. Pokud by chtěl opravdu působit na české politické scéně, tak by se měl snažit dostat se do sněmovny. A tam se spojit s podobně smýšlejícími lidmi. Ale i nikoli v Evroparlamentu. Protože víme dobře, že tam jsou Zaběhlé frakce, a když tam přijde někdo mimo strany, které jsou účastníky těchto frakcí, ať už je to kterákoliv frakce, tak tam jsou jako kůl v plotě. Klasický jakešovský kůl v plotě. Protože nic neudělají. To je teďka přesně pozice dvou poslanců, kteří se tam dostali za kotlebovce. Ty jsou nezařazení a v podstatě tam nemají vůbec žádný vliv. Jenom berou velmi dobré peníze. To je, to je jediné plus pro ně osobně, ale pro republiky, teda Českou nebo Slovenskou, to nemá žádný význam. Tak to je asi toto. Za druhé, nesouhlasím s tím, že by se nemělo pracovat na opuštění Evropské unie a na to současně se snahou. Položit tuto vládu. Protože jestliže zůstaneme v Evropské unii a tato vláda nepadne, tak se obávám, co do příštích parlamentních voleb tato vláda udělá za nevratné a nezvratné kroky. A stejně tak se obávám i samotných příštích sněmovních voleb v roce 2025, doufám, že se jich dožiju, protože tato vláda kašle na ústavu, to je pro ně hadr. Kašle na zákony, to je pro ně toaletní papír. A kašle na jakékoliv demokratické a dlouhotrvající zásady, protože to je obtěžující pro ně. Tato vláda se chová nejenom totalitně, ale tato vláda se chová jako neomezený vládce v zemi, jako jakýsi král. A to ještě mám daleko horší příměry z let 33 až 45, kousek za hranicema na západ od nás. Protože na všechno kašlou. Ústava, svoboda slova, listina práva, svobod, na to oni kašlou. Oni si to dělají podle sebe. A tak se obávám, že si prosadí díky této osmičce I změny, které podom, potom, pokud by se podařilo je dostat od korita tak by se potom velice špatně napravovali. Takže každý den, který tato vláda zůstává u moci, u moci, je škodlivý pro republiku a pro nás, pro obyvatele této republiky. Ale já jsem zvědav, jak se, za, jak se v příštích době zachová ano. Protože, jak už víme, proběhlo to v tisku, tak Piráti a vůbec ta pětikolka vyrádi... Prosadili a řve o tom Pekarová, Richtrová a další tito vědci, jako je třeba pan Michálek, který se znova od, odkopal, jak je, to, jak je to v podstatě nevzdělanec. Jenom zopakuju, jak úplně vážně říká, že už Masaryk tvrdil, že na internetu nemůže být všechno, a to, to mluvil vážně, to, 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 to nemě, neměla být ironie nebo nadsázka, to mluvil vážně, až teprve, když mu to vysvětlili, tak to potom snažil se nějak, nějak to snažil se z toho vyprustit, ale mu to platný prd. Takže, oni budou chtít změnit volební zákon. To je ústavní zákon. A potřebují ústavní většinu, to znamená 120 poslanců. oni mají 108. To znamená, 12 poslanců budou muset buď vydírat, nebo uplatit, aby zvedli ruky pro změnu volebního zákona, aby se stala korespondenční volba platnou normou, a nedej bože, to, co chtějí piráti, aby se uzákonila elektronická volba. Pokud se tohle stane, tak i kdyby celý národ, všichni voliči, 8,5 milionů voličů je v České republice, tak kdyby všichni voliči volili jiné strany než tuto vládní pětikolku, tak kdyby toto platilo, tak to stejně vyhrajou oni, stejně tak, jako to vyhrál Biden nad Trumpem ve Spojených státech. Tam to bylo totéž. Takže znova k té demonstraci. Moc se mi líbila. Poslouchal jsem tam některé, některé řečníky a musím říci, že jsem musel uznat odvahu toho jednoho starosty, nějaké menší obce, který tam hovořil velmi otevřeně a velmi dobře a říkal pravdu. Protože pokud jsou to v takových funkcích lidé, tak většinou drží basu s těma, kdo vládne. No samozřejmě, protože tím potom přidávají ty peníze. A zrůdnost této vlády. Zrůdnost jeho myšlení je vidět z návrhů, které tady furt přidělávají. Tak oni chtějí zdražit nemovitosti. A to tak, že dost velmi. Jenomže se obávají to zdražit zákonem. A tak to chtějí, a to mám informace přímo z obcí, tak to chtějí udělat velmi, velmi vyčúraně. Oni neuzákonějí, že ty že bude zákon, číslo a tak dále, kterým bude se zvedat na dvojnásobek daň z nemovitostí. Ne, ne, ne. Oni si spočítají, mají na to lidi, spočítají, kolik asi berou obce z těch daní z nemovitostí, protože vážení, daně z nemovitostí v současné době ještě platí se obcím. Daně z nemovitostí jsou součástí rozpočtu obcí. A co vymyslela pětikolka? No spočítala si, kolik by mohli obce vydělat, kdyby zvedli ty daně z nemovitostí na dvojnásobek, což by bylo velice nepopulární mezi těmi obyvateli těch obcí, a spočítali si nějakou částku. A přesně o tu částku jim chtějí snížit ty přerozdělované peníze. Protože to také málo lidí ví, že z všechny obce jsou, dostává, většinu peněz dostávají ze státního rozpočtu. Jenom mají omezený příjem právě třeba z těch daní z nemovitostí. A tak oni řekli, takže tady máš obec, která má, dejme tomu, 10 milionů korun z toho pronájmu nemovitostí, když je to nějaká větší, větší město, nebo já nevím, když by to zdražili jsme, tak by tam bylo ne 10 milionů, ale 20 milionů. Jak to dostat z těch lidí, aby to nebylo na nás? No snížíme té obci, ty dávky nebo tí, to přerozdělování tí, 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 do těch rozpočtů o 10 milionů korun. Pokud možno o 15 milionů korun. A řekneme jim, no tak si to zdražte. Umíte si představit, Kam by se ta nenávist lidí obrátila? Na tuto vládu? Ne, ta to nezdražila. Ta jenom těm obcím sebrala peníze. Ale ta nenávist by se ob, obrátila proti těm představitelům té obce. Starostům, radním, zastupitelům. Přesně to oni chtějí. A není to všechno. Málo kdo z vás ví. Takhle to řeknu. Česká republika patří v Evropě k nejlépe odpady ke státům, které nejlépe, by jsme byli na druhém, dokonce kvílem a prvním místě na, na střídění odpadu. Opravdu jsme velmi, velmi dobří v tom. Ale co už se neví, tak například tam má většina obcí, tak ze zákona tam musí mít sběrný dvůr. Teďka záleží na tom, jak ta obec s tím dvěr, sběrným dvorem nakládá. Znám většina obcí, Znám větší města, budu hovořit o, o Boleslavy, dneska už to má přes 20 tisíc lidí, protože tam je mohutná výstavba, je to blízko Prahy po dálnici, když se tam nic nenabourá, tak to tam je za chvilku. Tak tam, tam ty sběrné dvory jsou dva, pro Boleslavskou i pro Brandýskou část města zvlášť, no říkám přes 20 tisíc lidí, a mají otevřeno každý den, kromě víkendů. Pak jsou obce, které mají ten sběrný dvůr otevřený v létě, pondělí, středa, sobota. A v zimě jenom středa a sobota. A pak jsou obce, které si ze zákona museli zřídit sběrný dvůr, ale aby nemuseli moc vydakládat peněz a pracovních, na pracovní síly třeba, tak je otevřou třeba třikrát do, do roka, nebo čtyřikrát do roka. A lidičky vy si škudlete ten odpad, co třídíte a pak to tam navoste. A místo toho, aby tam dali víc těch kontejnerů a toho, tak tam skladuje nějaká firma si svý zboží. I takové obce jsou. Ale já budu hovořit o těch obcích, které to mají otevřený hodně často a které ty lidi, ty sběrné dvory, hojně, hojně e, využívají. A teď si představte. Vzbírá se tam plasty, hodně plastů. A ty obce, ty plasty, prodávají těm zpracovatelským podnikům, které ty flašky rozemelou, ale jedná se jim o ty víčka hlavně. Protože ty víčka výroba je drahá a dají se, daj se použít znova. Ten prodej těch plastů pro ty obce znamenal dost významný přínos do obecní pokladny. A za to se stavěli třeba chodníky, nebo dělali se rekonstrukce kanalizací a tak dále. Zkrátka využívali si ty peníze pro chodobce, pokud tam měli dobré zastupitelstvo, samozřejmě. Jenomže co si vymysleli řetězce. A Evropská unie jim na to skočila a naše vláda samozřejmě jak jinak to potvrdila. Přišlo se na to a zase to zabalili, jako to je obvyklé, do krásných keců, do krásných slov. Že? Se když si vraceli skleněné lahve, vymývali se a tak dále. No takže se bude zálohovat asi pěti korunou každá plastová láhev. A lidé si je budou moci vracet do, té, do toho obchodu, kde to koupili. Samozřejmě buď si vymění bezplacení tu láhev za láhev, si koupí novou tu kolu nějakou, a nebo, když ji budou mít víc, jim vrátí ten obchod tu pěti korunu zálohy. No jo, ale zároveň v této normě je napsáno, že ty láhve nesmí být poškozené. Poškozené láhve, za které ten občan zaplatí pět korun, tak ten obchod neveme zpátky. De pak? Ne, ne. Proč? Když ten člověk si bude chtít koupit kolu, tak za zaplatí dalších pět korun. Oni by si přidělali by... Takže celý ten efekt vracení plastových lahví, který je připravený a který bude platit, je pouze a jenom na snížení příjmu obcí a měst v České republice a zvýšení vejdělků obchodních korporací nadnárodních, které většinou, které ne většinou, které vůbec nepatří Čechům. Protože i ten, jsem si myslel, kop, že to tam byly jednoty, to je italský, takže Češi tady nemají nic. Takže toto je zase jenom taková lumpárna, aby ty lidi byli okradeni a ty obchodní řetězce, aby víc vydělávali. Protože ty láhve, které si vykoupí by zpátky od těch lidí, no tak si prodají oni a ten zisk nepůjde do obce, ale půjde právě těm řetězcům. A teď je otázka, co se bude dít s těmi láhvemi, které ty řetězce nevezmou. A dám uvedu případ. Příklad. Právě kvůli tomu se vydal v Evropském komisi příkaz, že se musí výčka na těch petlávých dělat tak, aby nešly ošroubovat a dát pryč. Jsou tam na té lávi přidělané. Všichni to známe. A teď co se stává? Člověk si chce nalít nějakou tu limonáru nebo sodovku a to víčko se může nějak otočit, tak u mě se to stalo. A já jsem místo, abych to dělal do flašky, tak jsem to na to víčko a, to, to a rozlilo se mi to po obrusu. Tak jsem z taky šel a to víčko jsem Jak Jakmile se budou muset vracet lahve, tak bych tu chvíli tím utržením toho víčka přišel o pět korun. Pět korun si řeknete. Ale spočítejte, kolik těch lahví za měsíc spotřebujete. A za rok. A oni to vůbec nejsou malé peníze. Takže zase tady vidíme, že Evropská komise, Evropská unie jde záměrně proti obcím a městům států, které se nechali zblbnout a vstoupili do ní. Zase to budou odnášet za prvé lidé a za druhé obce. Proč to chtějí takhle udělat? Protože obce, které ne, nebudou fungovat tak, jak mají, tak budou moci být stíhány. A jak? No finančními pokutami. Je to záměr o zničení Českého venkova, je to záměr o ničení měst a je to záměr k tomu, aby nikdo nechtěl do těch obecních zastupitelstev kandidovat. Protože oni budou všichni ti zastupitelé před neřešitelným problémem. Teďka se vracím k tomu těm danízem z, nemovitostí. Jestliže tu daň z nemovitostí nezvednou, tak v tom té obci bude díra v rozpočtu, protože jim stát, tahle ta pětikolka dá o tu co by mohli vydělat míň. Ti zastupitelé, když se rozhodnou, aby ten město, to, ta obec město šlo, šlapalo, tak to zdražej. Umíte si představit každého jednoho z těch zastupitelů, který pro to zdražení dvoj, trojnásobné záleží tam, jak to kde bude, zvedne ruku, jak se k němu budou chovat ti lidé z těch obcí a měst, protože tam se na rozdíl od těch politiků nahoře všichni znají? Já vám to řeknu asi tak, že já bych proto ruku nezvedl. A byl bych, kdybych byl v zastupitelstvu, já už tam zaplá, zaplať pámu, nejsem, nechci být. Ale zase bych byl napadán, že jsem proti rozvoji obce a proti rozvoji města, protože tím mým hlasováním obec by přicházela, pokud by to bylo většinový názor, o peníze. Proto z tohoto důvodu jsem strašně rád, že už tam nejsem a už bych tam ani nešel. I kdybych nebyl tak starý, tak bych tam nešel. A já se domnívám, že právě toto je cílem, druhým podružným cílem vznést rozkol mezi lidi. Lidi, kteří se hádají, tak se nespojí. Lidi, kteří se nenávidí, tak se budou škodit jeden druhému navzájem. A přičemž ten, co to zavinil, ta pětikolka dnes v současné době, tak se bude smát a bude zobliga. Tohle si musíme, vážení, uvědomovat. Takhle se dělá politika. Ta se nedělá. Žádná politika se nedělá pro dobro. Každá politika se dělá především pro dobro toho, kdo vládne. Protože pokud by ti, kdo vládnou v těch městech na obci, se měli špatně, tak by je to nebavilo a nikdo by tam nešel. A teď si zase vemte ještě druhou věc. Zjistěte si, vážení přátelé, kolik ve vašem městě, obvodě, vesnicí, kolik mají platy, oni tomu říkají odměny, uvolnění, volení, funkcionáři, měst, obcí, městských čtvrtí magistrátu. To platíte taky ze svých daní. A tím, že si zvedá platy vláda, tak ta si nezvedá plat jenom poslancům a sobě, ale zároveň i starostům, všem uvolněným funkcionářům na všech obcích a městech. Ale nejen to, oni se zvedají odměny i všem zastupitelům. A to nejenom za zastupitelstvo. Teď si představte, já vám vysvětlím, jak funguje zastupitelstvo. Možná, že to víte. Ty, kdo tam někdy byli, tak to vědí. Zastupitel dostává odměnu stanovenou zákonem podle počtu obyvatel v tém daném místě. To je od tabulkově, od, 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 od odměřené. Tak dostává odměnu za funkci zastupitele. Každé město, každá obec má zároveň ze zákona dva výbory kontrolní a finanční. Každý člen, zastupitel tohoto výboru dostává navíc peníze ze státního rozpočtu za členství v tomto výboru. Samozřejmě předsedové těchto výborů mají mnohem víc než, než za ty obyčejní členové. Ale dále. Každé zastupitelstvo, každá rada města si může Zastupitelé, ty výbory finanční a, a kontrolní jsou ze zákona, ty musí mít každý. Ale zároveň zákon o obcích 368 říká, že si rada města může ke zlepšení své práce vytvořit odborné komise. Každé město, aspoň teda u nás těch komisí bylo moc, protože tam ti lidé, co, co byli ve vedení města, neznali všecko. Tak se tam dostávali ty, ty odborníci. A ti mají také nárok na odměnu. Takže když ten zastupitel je členem například finančního výboru, je to zastupitel, člen finančního výboru, člen jedné komise, <kly> tak má trojí příjem. Ale jsou zastupitelé, kteří jsou třeba ve třech komisí. A čím větší město, tím větší peníze. Takhle je to nastavené. Takže abychom si nepletli pojmy s dojmy. Tahle ta vláda, která chce hrabat a hrabat pro sebe a pod sebe a zvyšuje si své platy, tak zároveň, a proto jsou to ohromná čísla, zároveň tím zvyšuje i platy nebo odměny všem zastupitelům v celé republice. Máme tady přes 6,5 tisíce obcí. A znova říkám, prosím, pěkně, v těch malých obcech, obcích jsou ty, ty odměny těch zastupitelů, ty jsou opravdu směšné. Ovšem, když je to obec velká, nebo velké město, statutární město, pak už jsou to docela služné peníze, takže člověk, který je třeba... Jo, a radní ještě mají veliké peníze. A to i na těch obcích a v větších městech jsou to služný peníze. I když nejsou uvolněný. Takže na těch velkých městech člověk, který je třeba na magistrátě v Praze, v Brně, v Ostravě, v Olomouci, Hradci Králové, v Nakladně tady, všechny ty velké města, kde jsou statutárové, to znamená, kde mají primátory, to jsou všechny obce nad 50 tisíc lidí. Tak tam, když ten člověk je zastupitel, člen výboru jakéhokoliv a člen dvou, tří komisí, tak si přijde na slušné peníze, že nemusí chodit do práce. A těmto lidem, ti za to nemůžou, oni si to nemůžou, ty zastupitelé si to nemůžou svýšit sami. Ta rada může navrhnout a zastupitelé mohou odsouhlasit, že tuto vládní nařízení o zvyšování plateb uvolněných nebo těch funkcionářů nepřijmou to můžou udělat. Znáte jednoho člověka, jediného člověka ve svém okolí, který by řekl, ne, já jsem proti tomu, já nechci, abyste mi přidali peníze. Oni nám sice zvedají energie, zvedají inflace jako hrom, chudneme, ale já nechci přidat peníze. Neznám takového člověka a sám jsem to zažil na vlastní kůži v jednom ze svých zastupitelstv, co jsem tam byl, že se zvedali tehdy odměny a samozřejmě jsme to museli jako na návrh starosty a rady města odsouhlasit jako zastupitelé a zastupitelé to odsouhlasili všemi hlasy, včetně mého hlasu. já jsem samozřejmě hlasoval pro to, abych dostal víc peněz. Protože těch peněz člověk nikdy normální, obyčejný člověk nemá nikdy moc, pokud není oligarcha toto všechno ještě není všechno. Zároveň se zvedají všechny platy justičním pracovníkům, soudcům a všem, co pracují v justici. I těm se zvedají z tohoto, tímto nařízením peníze. A jestliže si oni zvedli, a to chtěli zvednout, já nevím, o 15%, pak to bylo nějak 7% nebo kolik, tak to dělá, v jejich podání to dělá tisíce, deseti tisíce korun. Čím je to nižší, tím ten, ten, ten podíl je menší. Divíte se potom, když udělají těm svým zvýšením těch odměn po celé republice všem zastupitelům a radním a, a starostům, že to udělá pořádnou díru do rozpočtu, no kde ty peníze ušetřují? No tak je ušetření na těch, kteří se nemohou bránit. A to je na důchodcích. Protože tady máme platný zákon, který při určité míře inflace povoluje vládě, aby si zvedla ty peníze, jo, to znamená nejenom sobě, poslancům, senátorům, ale i všem, jak jsem vymenoval. Ale stejný zákon je i o valorizaci důchodů při určitém stupni inflace. A co udělala ta leta? Protilidová vláda, zatímco když se, když Tomio Okamora a SPD, jako několik dalších, to navrhovali, aby si vláda a poslanci navrhovali, prosím pěkně, zmrazili do konce volebního období, to znamená do roku 2025, své příjmy, tak jim to kompletně všichni zamítli. Bylo 20 poslanců pro. Všech 20 poslanců SPD hlasovalo pro zmrazení svých příjmů do konce tohoto volebního období. Všichni ostatní eh, hlasovali, včetně ano. Včetně poslanců ano, hlasovali pro zvýšení. A když o tom hovořili poslanci SPD, tak paní Pekarová Adamová odvětila od předsednického stolku sněmovny parlamentu České republiky, že pře přece oni musí dodržovat zákony. Oni jsou zákonodárci, řekla tato, tato, tato osoba. A musí dodržovat zákony a proto si museli zvýšit ty peníze. Ale když se měli zvyšovat důchodcům, tak si ta 108. A byli tam zase někteří poslanci, ano, velmi rychle odhlasovala novelu zákona o valorizaci důchodů, kterou snížila tu valorizaci na polovinu a teď ta se valorizace se bude úplně rušit a místo toho se odhlasuje, že těm důchodcům budou dávat se mimořádné odměny. Proč? No samozřejmě. Sami si přidají tisíce, desetitisíce, a důchodcům seberou všechno možné. A to mají ještě tu drzost, ti naši novináři a představitelé tvrdit, že čeští důchodci jsou na tom líp, než němečtí nebo američtí. Já mám kamaráda, který utekl v 68. roce, 23. srpna 1968, utekl i s manželkou, tehdy měli dovolenou, zaplacenou Jugoslávii a a ještě před srpnem, před 21. ale 23. jim to končilo, srpna 68. A oni už se nevrátili do Česka, nebo tehdy do Československa, ale z té Jugoslávie to nabrali rovnou do, do Německa, žijí v Německu. Protože je přibližně starý jako já, ten Petr, tak už 10 let, vážení přátelé, žije s manželkou, a oni mají invalidní dceru, taky s tou cerou protože ta vyžaduje celodenní péči, ta dcera, tak žijí trvalé na Malorce. Chodí jim tam důchody, oni tam ještě, protože Petr byl muzikant, tak tam ještě, ještě si přivydělává tím hraním, ale říkal, že to ani nepotřebuje, že tam to bydlení a potravy jsou natolik lacinější než v Německu, že tam klidně z toho důchodu vyžijou. Mají tři ty důchody, že jo? Ta holka má invalidní důchod, manželka a on. Můžeme si mi dovolit z důchodu žít trvale na Malorce? Platit tam nájem? On tam platí nájem za domek. Já si myslím, že ne. Takže jsou to lži. Jsou to lži. Oni taky lhají, lžou, že důchody v průměru jsou 22-23 tisíc korun. Podívejte se na sebe. Podívejte se kolem sebe. Kdo z našich přátel nebo kdo z nás má takovýhle důchod? Já zdaleka ne. A to jsem poctivě pracoval. Takže to jsou všechno důvody, proč tato vláda by měla padnout co nejrychleji. Ale zároveň říkám, a je to moje přesvědčení, tyto demonstrace, které, kterou udělal pan Jindřich Reichl, a já jsem mu za to vděčný, tak to jsou takový lakmusový papírek názorů české veřejnosti vůči této vládě. I statistický úřad řekl, že stoprocentně důvěřuje této vládě pěti koalice pouze 2% lidí. Takovou nízkou. stoprocentní důvěru nemá žádná vláda v Evropské unii a já bych si trdil, dovolil tvrdit, že ani na světě. Přičemž Eurostat uvedl, že premiér Fiala je nejméně oblíbeným premiérem z celé Evropy. Nejenom Evropské unie, ale Evropy. Ale mají z toho osmičku. Takže tato demonstrace nic nezmění. Tato vláda nepadne díky demonstracím, i kdyby tam bylo milion lidí. Těm je to jedno. Ale ukazuje to, jak je mají lidi plný zuby. A pak jsem viděl další videa, když ten. Hnus Fialovej odevíral zeměživitelka v Českých Budějovicích, jak tam lhál, že na podporu zemědělcům, já nevím, co ještě lhal vyloženě, a jak ho lidi vypískali. Pak jsem viděl video, kde přijel do Přerova na Moravě, myslím, že to tam bylo Přerově, možná se pletu, ale bylo to v Moravském městě nějakým větším, tam přijel ten šašek a tam okolo bylo jenom bezpočetná jeho ochranka, který ho lídají, a pár lidí. A ti lidé ještě na něj pískali. Myslíte si, že mu to bude vadit? Ani náhodou. Ani náhodou. Je mu to jedno. On si říká, jen si pískejte, jen si nás nenávíte, my vám zatneme těpec. Já se domnívám, že čím víc lidí na demonstraci bude, tím je to jasnější signál, když pan premiér má rád ty signály, že lidi už toho mají plný zuby. A jak to dopadá, vážení? Já připomenu jenom, víte, jak vznikla francouzská revoluce. Já tady neříkám, aby byla revoluce, prosím, pěkně to ne, ale jenom řeknu takový zajímavost. V době francouzské revoluce byly velké výbuchy sopek a ochladilo se prostředí a byl hladomor. A přitom ti lidé, ti umírali hlady, hlavně děti umírali hlady. A přitom si ve Versailles nechávali zrovna instalovat zlaté kohoutky nad umyvadla z čistého zlata a nad vany. A ty lidi se to dozvěděli. A protože jim umírali ženy a děti, ale i ty chlapy hlady, tak se ta nenávist zvrhla a vznikla francouzská revoluce. Jak dopadla její návěc? Požírala vlastní děti. To zase se to zvrtlo. Vždycky se to zvrtne. Ale toto vědí i, ty, i ti naši papaláši. Že tak dlouho bude ten vztek bublat pod pokličkou, až jednou vybublá. Proto je potřeba, aby ten vztek bublal pod tou pokličkou stále hlasitěji, aby ta poklička stále více drnčela a aby to drnčení se dostalo až do Strakovky a do Senátu a na Hrad a všude tam, kde se rozhoduje, aby to drnčení se dostalo i na americkou ambasádu, která nám tady poroučí, protože jednou ten hrnec může vybuchnout a pokud se to jedná o papiňák, tak ten výbuch je potom velký. Proto je mi naprosto jedno, Jestli tu organizuje tu úspěšnou demonstraci pan Reichl, který chce jít do Senátu, do Evropského parlamentu, nebo ji tehdy dělal v loni pan Vrábel. Já mám výhrady k nějakým názorům jednoho i druhého, ale to je pluralita názorů, to je v pořádku. Ale tyto věci jsou potřeba, aby viděla ta vláda že to pod tou pokličkou už skutečně bublá. A tak bych chtěl jenom připomenout. Sledujte v sociální sítě, konají se další setkání politiků a lidí, kteří nesouhlasí s touhle vládou po, po celé republice a choďte na ně, ať tam je co nejvíc lidí, protože... Já si neumím představit, že by tahle vláda dala demisi. Jedině by se musela rozhádat. A oni se hádají, ale tutlají to. Tutlají to. Navenek jsou jednoznačně jednolití. No protože se jim jedná o korita. Oni moc dobře vědí, moc dobře vědí, že by se tam nedostali. Teďka je poslední, poslední taková kauza s nějakou tou mladinkou kandidátkou do Evropského parlamentu za Piráty a já teda chci věřit a doufám, že ti Piráti se do Evropského parlamentu už nedostanou. Uvědomte si ještě jednu věc, to je na závěr té hodinky, zase jsem kecal celou hodinu, ale měl jsem to na srdci dost. Za celou dobu, tedy čtyři roky, a čtyři, čtyři roky a něco, ty Piráti neudělali, a ty další, Neudělali ani jednu jedinou věc ve prospěch České republiky. Já vím, že tam nemůžou, nemohou nic ovlivnit, ale aspoň by mohli hlasovat proti. Ne, oni navíc navrhují podobné zákony. No, je to na voličích. Je to ještě dost dlouhá doba do toho června příštího roku. Bůh, ví, jaká bude zima, Bůh, ví, jak to bude s plynem. Bůh, ví, jak to bude s pohonými hmotami, Bůh ví, jak to bude s, dalším, s dalšími surovinami. Já jsem dneska úplně na závěr poslední větu. Krásně jsem viděl graf, jak se veškeré nerostné bohatství Ruské federace dostává do Evropy přes několik prostředníků. kde se všechno zdemokratizuje. A taky se to. Několikanásobně zdraží. Jenom bebec si kupuje zboží přes několik prostředníků, aby platil strašlivou cenu, když by to mohl kupovat od výrobce. Ale tato vláda nic proti tomu neudělá, protože oni potřebují tuto zemi zničit. To je jejich úkol. Já jsem o tom přesvědčen a dělají to od, samého, od samé chvíle zvolení, v tom úkolu pokračují úplně bezostyšně a bez, bez servítků. Oni už se ani na demokracii nehrajou. Paní Pekarová, ale řekla to i paní Richtrová, my máme 108, my si můžeme dělat, co chceme. Bohužel je to tak. Rozhodli jsme my. Tak, vážení přátelé, svoboda se nám vzdaluje od roku 1989, když jsme oni ní cinkali klíčema a doufali jsme, že budeme žít ve svobodné zemi, tak se nám zdaluje přímo raketovou rychlostí. Tak si poslechněme písničku o té svobodě, kterou zpíval před druhou světovou válkou Karel Hašler, kterého potom nacisti kvůli svým názorům brutálním způsobem zavraždili. Ve čtvrté devět se budu těšit opět na vaše připomínky. Máme po přestávce... A já vás tady všechny, kteří jste vydrželi u počítačů, ještě jednou vítám a přeji dobrý večer. No a teď je místo a čas na vaše dotazy, připomínky, názory. Můžete psát SMSky, můžete volat na telefon 731 720 756. Známé číslo do studia Beta. A já hned jdu na SMSky, kterých tady dnes není mnoho. Dobrý večer, pane Kapale. Za sebe mohu říci, že se sobotní demonstrace vydařila za skvělého počasí a příjemné atmosféry nás, dezolátů. Do poloviny náměstí jsme stáli rameno na rameni a fandili řečníkům. Dívím se, že ty statisíce ukrajinských uprchlíků nebyly za celou dobu trvajícího konfliktu schopni zorganizovat mírový pochod proti válce, a to nejen u nás v České republice. Co si o tom myslíte? Děkuji za váš názor. Zdraví Jiří Lankmajer. Pane Jiří, já mám stejný názor jako vy. Já se nedivím těm mladým klukům, kteří utíkají před, tím, před tou válkou sem do Evropy, jak k nám do Polska, a vůbec do Evropy, protože komu by se chtělo umírat za cizí zájmy. Oni to moc dobře vědí a proto utíkají. Na druhou stranu ale nechápu, když už utíkají z boje o, který probíhá na jejich území, v jejich vlasti, tak proč oni protestují proti lidem, kteří mají jiný názor, kteří chtějí řešit to mírovou cestou. Tomu trochu nerozumím. Ale ono to je celkem pochopitelné. Oni dostávají přídavky nebo dávky, oni se tady mají dobře, nic jim tady nehrozí a protože naše vláda má postoj pro ukrajinský, jaký jak má, e, namísto toho, aby se například jako Rakousko nebo Maďarsko chovalo neutrálně, no tak oni dělají všechno proto, aby se jim zavděčili. E, já, ale hlavní věc je, jak se tady chovají. K tomu se snad ještě v dnešním pořadu dostanu. Tak a teď tady máme telefonát, tak já vemu první telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Neslyšíme se. Tak se neslyšíme, protože pán asi vypnul telefon. Tak jdu na další sms e, Tak, já se teď nejdřív vrátím, když nebyl ten telefon k tomu panu Jiřímu Nakmajerovi. Víte, když utíkali naši lidé, já jsem mu říkal tady, že mám kamaráda, který utekl do Německa po 21. nebo se nevrátil, respektive do okupované země, a on se choval tak, aby se integroval. On se choval slušně a byl vděčný, aspoň tak mi to říkal, za to, že ho tamní společnost přijala. Pracoval přesně tak, jako to dělali Němci. Nedělal žádné brikole, nedělal vůbec nic proti tomu, proti zemi, které, v které žil. A to je ten rozdíl mezi emigrací československou v 48. i v 68. a rozdíl mezi ukrajinskými emigranty, kteří tady zavádějí praxe, na které jsou zvyklí. To znamená násilí, rvačky. Vraždy, znásilňování a tak dále. A jestliže se neumějí chovat u nás, jako k hostitelské zemi, která jim tu příležitost dala, tak by tady neměli co dělat. Takhle by to mělo podle mého názoru. Tak teďka může zavolat pán, který teďka volal. Já to musel jenom doříci. Tak teď může volat a já ho vemu. Mezitím vemu tedy další SMS. -ku. Zdraví vás, pane Kapale. Myslím, že problém se současnou vládou je zaviněn našimi fekálními médií v čele s žumpou zvanou Česká televize a další žumpou Seznam CZ a dalšími mainstreamovými médií. Tak, já vemu ten telefon, pak to dočtu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, paní Kapal, tady ano, počenská, žádný pán, ale paní. Aha, takže paní. Myslím, to paní. To vždycky vyplo, když to Já vás vlastně chtěla jenom pozdravit. A Pám na vás prozbičku. Nedávno byl u vás pán Hladimír Štěpán a on mluvil o tom, že bude v kromě říži 22. v pátek. Jenomže já už jsem jim psala i na Národní tu radu obnovy. Nikdo mi nevodepsal. já to nikde nemůžu najít, jestli to někde je nebo není. Jestli byste s tím někde v 8 hodin, já vím, že i vás prosil, jestli byste to nějak neinzerovali. Já to, tak, s... já to zkusím ne, najít. Víte. On mi to posílal mailem, Jo, ale, oni, já nevím ale ten to ten... nikde není. Já Oni to mají na stránkách prej. Počkejte, já to tady no, zkusím najít. Tak to zkuste, jestli teda špatně já na to koukám furt. Do, přes Facebook, přes normální jejich Národní radu obnovit. Jako koukám teda na Národní radu obnovit, takže nevím, jestli to mají někde na ničem jiném, Ale už jsem jim i psala. A nikdo nic. A jako, já bych teda ráda uh, Te... tam zajela. Jsem na to jediný víkend, co jsem si udělala. Já koukám... No. Uh, Tady, tady, já vám našel jsem to. Našel jsem to. Takže, super. tady mi posílá pozvánku na ten na tu Kromě říš. Takže, ano. Je, to, je to debata, zásadní změna. Je to v pátek 22.9.23. Bude ano. Ano. to moderovat Petr Bohuš, vystoupí ano. Jan Pokorný, klimatická krize není způsobená vyšší koncentrací CO2. Uhum. Profesor Petr Staněk, globalizace a dopady na střední no. Evropu. Ano. Ee, Ivan Noveský, ceny plynu a elektřiny pro odběratele musí být poloviční. Uhum. Zdeněk Jandejsek, bez českého zemědělství ano. nepřežijeme. Radek Novotný, bude zase voda česká. No. A bude uhum. hovořit i Petr Bohuš, svoboda slova ano. a tisku. Není fráze, ale nutnost. A ano. potom Bronislav Sedláček opravdu ubrání, opravdu ubrání naše armáda Českou republiku a nakonec ano. Vladimír Štěpán. Proč máme krizi všeho a jak zní. Tak a je super. to v pátek 22. 2, 22. 9. od 18. hodin, kino ano. nad sklepí milíčovo náměstí 488 2 kromě 2 super takže ještě jednou, je to od 18 hodin, kino nad sklepí, Milíčovo náměstí, 488 lomeno 2 v Kroměříži. Takže se mi to podařilo najít, protože... Jo, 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 tak děkuju. Já tam právě taky někoho chci vzít a jsou tam prostě všechna, ta elita naše, co nás může zachránit, tak já říkám. Takže to je úplně paráda, tak... Tak jo, děkuju a hezký večer a držme se. Děkuji ho, mějte se moc hezky, mějte a hezky a ať se vám tam u pana Štěpána a u ostatních těch panelistů líbí. Jo, děkuji moc, mějte se krásně. Mějte se, na skvěle. Tak to teďka dočtu tu sms ještě jednou. Tak ještě jednou, zajímá pane Kapale, myslím si, že problém se současnou vládou je zaviněn našimi fekálními médii, v čele se žumpou zvanou Česká televize a další žumpou Seznam.cz CZ a dalšími mainstreamovými médií, Kdyby většina médií psala pravdu, naše současná vláda by se u moci toho neudržela. Je tristní, že za zpravodajství se demonstrace nekonají, stejně tak proti lhaní médií. Novináři v těchto žumpách zvaných mainstream tak mají pocit, že mají moc a žádnou odpovědnost. Z Moravy zdraví Stanislav. Pane Stanislave, ale ono se to hovoří na každé demonstraci. Já jsem, ne, abych se vám přiznal, já jsem celou tu demonstraci teďka sobotní nesledoval, protože jsme tady měli nějakou práci, ale vím o tom, že se to hovoří, hovoří se to na alternativě, hovoříme o tom tady my neustále a budeme hovořit například ve čtvrtek se o tom budeme bavit opět s panem naším, řekl bych, největším odborníkem přes média, to je s Petrem Žantovským. Takže ono to tak je. Ale uvědomte si jednu věc, pane Stanislave. Ta média jsou placená státem, protože pokud by nebyly, nebyla ta média poplatná státnímu systému, který tady v současné době je, a bylo tomu tak vždycky, tak by si neškrtli. Takže tady není demokracie. Tady je mediokracie. O tom už se píšou spisy, o tom se popsaly stohy, stohy papíru, mluví o tom politologové, mluví o tom sociologové, mluví o tom novináři. A ti, kteří říkají pravdu, jsou úplně diskriminováni. Například mám knížku a díky za ni biskupu Timotejovi. Jmenuje se to Koupení novináři. Napsal to novinář německý Ulskopf který popsal, jak jsou ti mainstreamoví novináři upláceni korporacemi, ale nejenom korporacemi, ale i tajnými službami, aby psali ve prospěch toho, komu koho mají. A tento novinář napsal tuto knihu a představte si, že za záhadných okolností zemřel. A nebyl sám. Byl další novinář, který napsal pravdu a také přišel o život. Jo, já už jsem o tom tady několikrát hovořil. To znamená, že ti novináři, pokud chtějí žít, tak se musí do toho kolotoče dostat a jakmile z toho chtějí vystoupit, tak chtějí mluvit pravdu a říkat pravdu, ty mainstreamoví novináři, tak jim jde o život. No a nám, alternativním novinářům, tak za prvé jsme chudí na rozdíl od nich, protože nám nikdo nic nedá, a za druhé jsme stíhaní, souzeně a odsuzování aby nás zarazili. Takže tím, že jsem odsouzen a vysílám tady dál, tak riskuju svobodu. To si málo kdo uvědomuje, že v podstatě riskuju svobodu. A chtěl bych vidět mnoho z takzvaných vlastenců, kteří by, byli a kteří by byli ve stejné situaci jako já a kteří by tu svobodu riskovali. Protože já nevím dne ani hodiny, kdy mě nepřijdou a nezavřou. Jo, takže to je ten rozdíl. Tady je mediokracie, tady vládnou média a je to dlouhodobě plánované a je to tak provázané, že se z toho nedá vystoupit. Pokud se státy, a je to všude na světě, pokud ty státy, ti lidé, ti voliči nedostanou rozum a nesjednotí se na jedné partaji, které věří, která má nejlepší program a nedostanou ji k moci, aby se změnil systém, tak z toho není uniku. Takhle to je. Tak. No a teďka tady mám jenom mail. Eh, a to je velice zajímavý. Vážné varování. Já nevím, jestli je to pravda. Přišel mi ten mail, ale. Rusko prý provede proti Ukrajině taktické jaderné atmosférické údery a příslušná oznámení již před několika dny obdrželi jaderné mocnosti NATO, Francie, Velká Británie i USA a tom, kdy a proč a jak budou jaderné údery a o tom dostali informaci provedeny. Ruský minister zahraničí Lavrov prý oznámil před pár hodinami, že Rusko už oficiálně informovalo jaderné mocnosti zemí NATO, USA, Francie a Velkou Británii, že v okamžiku předání letadel F-16 Ukrajině nebude Rusko čekat a zkoumat, zda jsou letadla vyzbrojené jadernými zbraněmi, ale bude je považovat za jaderné nosiče. Takže vážení, já nevím, jestli je tato informace pravdivá nebo není, ověřit se to nedá, takže to je to tady další, já to nebudu číst celé, ale eh, faktem je, že už to cvičení, které plánují země na NATO, eh, Polsko, po Baltí, Německo a tam vůbec, tak, že jenom přilije olej do ohně. Zkrátka, nedá se, nedá se říci, jak to bude vypadat. Každopádně ta situace vůbec není dobrá a fakticky už nás na ní naši vládní představitele připravují. Vemte si, co řekl, co řekl pan náčelník generálního štábu, a ještě jeden generál z toho, náčel, z toho, generálního štábu, že si bude muset české obyvatelstvo zvyknout na delší konflikt, vážný velký konflikt válečný, kde není vyloučeno, že to neskončí jadernou válkou. No tak to už nás na to připravujou. Proč tady najednou po 30 letech znova chtěli na lékařích, aby dělali zkušebně odvody branců? Tvrdili tato vládní pětikolka, paní Černochová, že se to tak dělalo to, to ckoumáně, zkoušení e, celou tu dobu. A předseda lékařské komory Kubek jí z toho vyvedl s tím, že od roku 90 se toto to, to, to zkušební odvody u lékařů tedy nedělali ani jednou, takže lhala. Je to všechno jenom, je všechno jenom e, příprava na to nás zatáhnout do války. A já mám ohromné obavy, aby se to téhle té pětikoaliční vládě nepodařilo. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Ano, povídejte. Jo, jsem v pořadu, ne? Ano, jste v pořadu. Jsem v pořadu, aha, dobrý den. Pavel Kinčperk, já mám na vás takový dotaz, nebo bych poprosil, jaký máte na to názor nebo náhled, o vysvětlení. Dívám se na Českou zprávu sociálního zabezpečení. Počet důchodců v České republice v Praze, středočeský kraj. Středočeský kraj nebo Praha má 286 tisíc, je to oficiální údaj. Středočeský kraj potom k tomu uh, má uh, 140 dalších 9 tisíc, to je jenom půl milionu. Celkově je 2 miliony 367 tisíc jo? Jo, lidí. Tak důchodců, můžete mi říct, jak je možné, že se nedá, nedají dohromady, nebo že je panu kamura, nebo prostě někdo neosloví. Protože to je ohromné síla, kdy byly okradaný všichni o peníze. Jo, a vy jste taky v důchovollivě věku, tak jsem se chtěl zeptat, jaký máte na to náhled, nebo jsou všichni oddaní Babišovi, nebo já nevím. Ano, ano. Vemte si, že většina voličů Babiše ve sněmovních volbách, aspoň tak to bylo uvedeno ve statistických datech, která já nevím odkuď vem, tak byli většinou lidé 60. Plus. Oni ti důchodci dostali od Babiše totiž přidáno na rozdíl od Kalouska, který nám důchodcům přidal 40 korun, tak ten Babiš nám přidal poměrně dost peněz k těm důchodům. A tak většina těch důchodců volí babiše. A přitom si ale neuvědomuje, že se neustále teď vedl zákulisní jednání mezi babišem a ODS. Dokonce se uvažuje o tom, že by měli v příštích volbách získat většinu, aby udělali koalici a pokračovalo by se, i když ne v takovémto strašlivém marazmu, ale pokračovalo bysme, by, se, by, by se v nastoupené cestě. A ti důchodci, to mi o o tom hovoří skoro v každém svém pořadu, nejenom tady u mě, ale i v televizi a, a na, na, na videích a, a na internetu, že jsou okrad, okrádání důchodci, kteří se nemůžou bránit. A přesto. Přesto ti důchodci spíše věří Babišovi než Okamorovi, který se za ně pere. To je, to je, to je jedna smrý. věc. A druhá věc. Víte, já vám řeknu jednu, jeden fakt, historii ověřený. Od samého počátku státnosti v historii lidstva byla vrstva vládnoucí, ouská vrstva vládnoucí, ať už se nazývali králové nebo jinak prezidenti, to je jedno. A pak byla velká masa které, lidí, kteří byli odíráni tou vrchností. Jenom výjimečně, výjimečně se stalo, že se ty, ty, chudí odíraní lidé spojili a svrhli tu nenáviděnou odírající vládu. Ale stejně to dlouho nevydrželo a nakonec se z těch vůdců, těch odíraných, stali další odíratelé tak, jako to dělali ti předchozí vládci. Tak to zkrátka škoda, na tom světě že, chodí. Tady je škoda, že nejsou nějak aktivní nebo ty svazy důchodců, nebo ty kluby, nebo nejsou na jednotlivých ve jednotlivých regionech. A no ano, to, ano, že ano, byly tady dříve svazy a důchodců, já nevím, jestli to ještě důchodců, existuje, nevím. nevím. Ani, ani jiný. Jo, ty kluby jsou, ale bohužel, jako mě to neznají, tak ty, ty hmm, radio, hmm. že. Nevím. A ještě jednu věc vám chci říct. Já jsem nedávno četl od jednoho ekonoma takový článek o tom, jak jsou lži o tom, že nebude na důchody. Tam jasně, já jsem si to nenapsal, blbec, ale tam bylo jasně řečeno, že každý rok se na daních, důchodové daní, vybere víc peněz, než se důchodcům, než se důchodcům vyplatí. A bylo to v, byl ten rozdíl pěkně velký. A byl to vysvětlováno tím ekonomem tak, že ty peníze jsou rozpouštěny do rozpočtu na jiné věci, především dneska v současné době na zbrojení. Protože na zbrojení budeme dávat 150 miliard ročně. Bohužel. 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 Ale lži o tom, že se musí dělat důchodová reforma, aby bylo na důchody, tak jsou jenom lži a mluvil o tom i ekonom a docent vysokoškolský Radim Valenčík, že ten průběžný důchodový systém je udržitelný, ale měla by nastat důchodová reforma jiná, než oni chtějí, protože oni chtějí jenom odrvat důchodce, ale taková, aby ti důchodci mohli sami rozhodnout o tom svém vlastním osudu. Jo, takže to to, je, to je, jsou já nebudu zase jenom lži. zdržovat, Ale škoda, dám slovo dalším, že? Ale škoda, že to lidi nechápou, že jediné, co oni chtějí udělat, je vlastně schválit No. Ano, přesně tak. Přesně tak, tak že tak to chcete. Tak se mějte, děkuju. se, nashledanou. Jdeme na další SMS-ku, jen co se mi to tady otevře. Dobrý večer, v souvislosti s demonstrací jsem na Telegramu objevil zajímavé foto doktora Vacka, Judr Vacka, které jsem vám poslal mailem. Nebyl byl pořád ten obličej povědomí šlo o někdejšího kandidáta za monarchistickou stranu. A když si to dám dohromady s předsedou pro, tak mi vychází jedno jediné. A to, že právník, kterému jde o spravedlnost, by zemřel hlady. Tím se nechci dotknout ostatních advokátů, ale narážím na počínání do Reichla. Nejdříve neuspěl se žádostí, se žádostí u SPD o společnou kandidátku do Evropského parlamentu, následně je jediná opoziční parta i špatná a všimněte si, že ho pětikolka nechává být. Totež platí o ano. Nemůže být Reichl a jeho pro dalším koněm Babiše, když už šlachta dopřísahal Jiří o střevíče. E, může to tak být. My to nevíme, ale může to tak být. Šlachtu si vypěstoval v podstatě a zaplatil Babiš a taky na to dojel, protože šlachta mu sebral hodně moc, hodně moc hlasů, 470, Pět, myslím, které ta nepřišly. Ano, a nedostal se do sněmovny, aby si tam získali většinu. Takže nevím, ale nevím. Každopádně mě osoba toho prvního místopředsedy Petra Vacka taky vadí, už jenom kvůli tomu jeho prohlášení, že je pro setrvání v NATO a v Evropské unii. A já jsem se někdy dočetl, že prý dokonce on byl jako právník, se podílel na nějakých přístupových smlouvách právě do NATO, takže nemůže proti tomu hovořit. No, takže nevím, ale každopádně, každopádně nevím o tom, a zeptám se na to ve středu, tady bude Okamura u mě v rádiu, tak se ho zeptám, ale pochybuju, velice pochybuju, že by pan Jindřich Reichl požádal o spolupráci SPD při volbách do Evropského parlamentu. To bych tedy velmi, velmi pochyboval. Ale zeptám se ho na to a to mi okamora to jistě vysvětlí. Já o tom nevím, že by se to proběhlo. Naopak vím o tom, že pan Reichl v některých svých vystoupeních hovořil proti SPD. To jsem taky slyšel. Vlastně. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Děkuji za píseň od pana Hašlera a návod na prozření národu českému a všem podobně smýšlejícím. Děkuji. Po mé desetileté analýze alternativních médií jsem se rozhodl, že se zůstal jako zdroj informací vy, Svobodné rádio a Infovojna. Všem vám přeji zdraví, s pozdravím a ústou k vám, Martin Československý. Ano, Infovojna, my, jsme, my se snažíme nespronevěřit se svému přesvědčení a říkat pravdu. Na druhou stranu taky udělám chybu a za ty chyby se neváhám omluvit, protože jenom blbec se neomluví, neomluví za chyby. A mám teď na mysli, že jsem měl neověřenou informaci, že pan Jiří Havel se podílel na těch demonstracích milionů chvílek tím, že jim tam zajišťoval ozvučení. Takže nebylo to ověřené, tak jsem se mu omluvil za to. Nicméně, teď po té demonstraci jsem si přečetl, co pan Havel napsal na, na Facebooku a v podstatě tam přesně kopíroval názory pana Kolera. Na každého nadávají. Oba dva, na každého. Já když jsem to četl a znám názory Martina Kolera, tak to podplukovníka v kontrášu a spolupracovníka STB, tak ten, podle toho, co říká, tak jediný spravedlivý a neomylný vůdce a vládce v republice byl, byl právě pan Martin Koller. Já jsem od něj neslyšel za celá ta léta, co ho znám, jednu jedinou pochvalu na jednoho jediného politika nebo člověka nebo alternativního aktivistu. Neslyšel. Takže a informace se tomu taky nespronevěřila a ty ostatní bohužel ale je to každého věc. Ale je to, je to na vás, na posluchačích. Je to na posluchačích, aby si toto vyhodnotili sami. Víte, ono se totiž říká jedna věc. Nové košti jako dobře mete. Když je někdo na scéně dlouho, a my už jsme tady deset let, tak ze všedníme. A najednou přijde někdo nový, neokoukaný, neoposlouchaný a najednou ti lidé zapomenou na ta léta postivé práce, kterou my jsme pro ty lidi dělali a všichni se vrhnou na toho nového. Ten si získá popularitu, ten nový, a najednou se začne ukazovat, že ono to tak růžové není. Takže, víte, v jedné té písničce se praví, já nemám rád pana, pana Svěráka. Já jsem osobně s ním dělal několik rozhovorů a není to příjemný člověk. A tak, jak se chová teď, to je úplně ne, ne, nepředstavitelné. Ale on tam napsal v jedné té písničce, minule se to, když se zamiluje kůň, tak tam říká velmi jednu velkou moudrost, kterou zřejmě převzal od Arabů. A to, nezahazuj staré známé pro nové, protože ti staří známí mají paměť jako koňové. A to se přesně v současné době děje objeví se někdo nový a rázem se zapomene na léta poctivé práce toho starého koně. Je to tak mezi lidským rodem asi normální. A já vám děkuju za to, že jste, že jste přišel na to, že je dobré věřit osvědčeným, zaběhlým lidem, kteří nesklamali a kteří stále drží stejnou linii. Tak jo, a co se týče co se týče pana Hašlera, přesně tak, já jsem to tam dal úmyslně právě proto, že to, co se dělo před eh, 38. rokem v naší republice, před, při ponástupu nacizmu v Německu, tak přesně to se děje v současné době. Přesně tak lidé, kteří nesouhlasili s nacizmem, byli zastrašeni tím terorem a báli se cokoliv udělat. Pan Hašler šel příkladem. Ono jeho, protože byl velmi populární, tak ho nacisti varovali, ale on si s tím národovodstvím nepřestal. S tím vlastenectvím nepřestal. A tak ho strašlivým způsobem zabili v koncentráku. A dokonce ho sebrali při natáčení filmu, myslím, že se ten film jmenoval Městečko na dlaní, kde tam dělal hudbu. Tak, e... dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, <laughs> zdraví posluchače Svobodného rádia a já jenom k tomu, jak jste to teď tak krásně podal. Pravdu, eh, staré přátelé, že jo, prostě, protože tak to je a jak jste to řekl, jak jste to úplně nádherně a Chci vás právě tímto e, poděkovat za veškerou, tuto náročnou mnoholetou práci pro nás. Protože vy osobně, pane kapale, jste mě naučil slušnosti a naučil jste mě koukat se do té politiky trošku víc hloubky. A moc vám za to děkuju, zdravím posluchače a e, pošlete. Na podporu Svobodného rádia nějaký e, dukát. Děkuji moc. Ono to, ono to bude, Pepo, potřeba, protože jsme, jak jsem právě, říkal, podali to, právě. Odvolání, to dovolání k Nejvyššímu soudu. No, no, no. Samozřejmě, jak na něco budu vědět, tak budu informovat. E, Děkuji moc a hlavně držme se, protože opravdu tohle, to je, co se děje. Pane Kapale, to je. To je řízená demolice, jo, aha, to je řízená aha. demolice pětikolkou, jo. Řízená je... demolice státu, ano, ano. Ano, ano, je to jo? a e, je bohužel, jak tam to taky bylo zmíněno, těch dva a půl milionů důchodců, e, to je ta televize, no, to je zase tím, e, a tím, že tady byl už pomalu 70, přes skoro 80 let e, mír, jo, takže... Ono to je uh, také ještě pořídno. tím, Pepo, A. že většina... Pane Kapale, pardon, že vám skáču do řeči, ale já si myslím, že vaše generace je ještě ta poslední, která může trošku nadvihnout tu morálku těch Čechů, protože ta generace, co už jde po vás, to je... To jsou právě pak ti lidé řízení tou televizí a, a mírem. No, tak jo, takže nemají kritické myšlení. A děkuju moc za vás, za to, že jste a zdravím všechny e, posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Děkuju, dobrou noc. Tak já tady mám mail, ale teda dostal jsem mail e, právě do tohoto pořadu od našeho posluchače Milena. Zdravím, pane Kapale, Koler je podplukovník. Ne, že bych poslouchal vše, co řekne, ale Kasus Beli poslouchám a ne všude na vás nadává. Tam na vás poslední minimálně dva díny nenadával, respektive nepomlouval, ale kritizoval pro a vedení SPD, ale stejně nadává na alternativu, ale koho volit, neřekne. Kdybych to měl brát podle něj, tak by to znamenalo nechodit k volbám. I pan VK nadává víc na pro a tak nějak pochybuje o SPD, ale lepší alternativu také nemá. Mně taky říkají zhrzený herzán. A nejsem úplně splachovací. A třeba se na nějakou dobu na seru. Ale já jim, to, já jim na to píšu, jestli si myslí, že je šlechtí to, že jsou banda ignorantů. Já kvůli tomu tak nešťastný nejsem. To jiné čeká nepříjemné překvapení ale neignoruji to a nenechávám je to chladným a považuji za správné, že bych měl napravovat nebo se ozvat proti něčemu, o čem vím, že je lež. Já se propagandou neživím a nějaká prodejná štětka mě není rovna. Zdravím a mějte se, píše pan Milan. Pane Milane, o kolerovi už jsem hovořil, a nebudu. A co se týče pana VK, tak on, všimněte si jednu věc, když byl u moci, pan Babiš, a to nejenom jako premiér, ale jako minister financí za sobotkový vlády, tak pan VK proti ano neřekl jedno jediné slovo. Neřekl jedno jediné slovo. Já ho neposlouchám, pana VK, to bych se vám přiznal. Celá léta ho už neposlouchám. Ale dostávám od lidí takovéhle podobné informace. A on teď najednou nemá na koho útočit. Takže oni si budou nadávat na každého a v podstatě každého budou dehonestovat, ale nemají alternativu. Mně to připadá, že jak pan Koler, tak pan VK by nejradši udělali něco podobného, jako bylo to dvojvládí ve Starém Římě, nech se to rozhádalo, a že by nám tady vládli oni dva úplně nejlíp a nejspravedlivěji jinak to nevidím. A jinak děkuji moc za informaci, pane Milane. Tak půjdu další, další sms -ku. Pan Koler píše tady, posluchač chválil pana Ivana Davida. Dá se dohledat, Jiří Lankmajer. No tak to já jsem neslyšel, ale tak mu to slouží ke protože já pana Ivana Davida chválím taky, protože ho považuji za naprosto nejlepšího europoslance od našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004. Takhle dobrého jsme neměli ještě ani jednou. Tak, další telefonát. Dobrý večer, stižte si, prosím, rádio? a můžeme si povídat. Hezký večer, tady. je Marek mír Mochov. Pane jak jste, jak jste tam mluvil? Si, stíž, si, rádio si prosím, protože to je slyšet. Jak tam mluvíme, ze spožením je to slyšet. Jak jste mluvil o těch plastových lahvích v té první hodině. Ano. Já, když jedu, já když jedu na kole, tak ty škarpy jsou plný plastových lahví. To se musí nějak vyřešit, že za chvíli ty škarpy budou přetejkat až do vozovky. Já, vás, já s vámi nesouhlasím. Já, já už jsem tam říkal, že ty obchodní řetězce, ty flašky, které budou poškozeny, nebo bude utržený výčko, tak nebudou brát. A teď jsem neřekl ještě jednu věc, a to, to, to se omlouvám. Budou se dávat ty lahve plastové, které nebude chtít ten obchod v oproti pěti koruně vzít, tak se budou muset dávat do sběrných dvorů do obcí. Ale protože ty obce za ty flašky už nebudou dostávat peníze, tak to budou muset spoplatnit. Když tam přinesete pytel flašek, tak to spoplatní, protože jinak by přišli cukrund. Takže nejenom, že v flašek po škarpách, ale přibude. Na to vám té dět, uvidíte. No, podívejte se, já jako zákazník, tak já si dám pozor, abych tu flašku nezničil, když ji půjdu vrátit. A co si budu dělat v obchodě s tím, to už mi může být jedno. E, jistě, ale vy žijete, žijete ve městě, které, nebo v obci, která z těch lahví dotuje program obce, rozvoj obce a ty o to přijdou. Takže právě díky tomu e, si budou vydělávat řetězce a vy jim to, a vy jim to budete platit. Vy nad sice dáváte pozor, abyste tu láhev nepoškodil, ale kdo vám zaručí, že ten že to prodavač vám řekne, ta flaška je zmačkaná, poškozená, já vám ji nevemu. Nebudete mít odvolání. Uvidíte? Uvidíte. No, Necháme Je to svinstvo. Je to svinstvo. Uvidíte necháme sám. Necháme se, nechte se, se překvapit. Nechte se překvapit. Tějte se. Naschle. Tak, další. sms -ka. K důchodcům. Existoval oddělený důchodový fond. Já teďka musím odmítnout telefon, že mu Existoval oddělený důchodový fond, kde bylo přes 300 miliard, ale za, myslím si, klauze. To bylo rozpuštěno rozpočtu. To byla suma, která byla prakticky naspořená na tom účtu, přestože nebyla celá konzumovaná na to průběžné vyplacení, kdy si musíme uvědomit, že tam platby pracujících dál plynuly. Myslím, že i nyní by to fungovalo uspokojivě. Obrozenecká vláda by to měla zase oddělit, píše Jiří Spardovič. Eh, víte, já jsem si to myslel taky. A pak jsem se bavil s politiky, kteří říkali, že oddělený důchodový fond nebyl v podstatě nikdy. Kdyby byl oddělený důchodový fond, tak by se nesmělo z něj čerpat peníze na jiné prostředky než na důchod. A to nikdy nebylo. Vždycky to byl, vždycky to byl fond, který byl součástí státního rozpočtu. A to i za minulého režimu. Byl součástí státního rozpočtu. Část z toho, rozpustil z toho fondu, z těch peněz, které tam byly naškudlené, našetřené, část z toho rozpustil Klaus, tehdy, když chtěl dokázat je skvělý ekonom a, a chtěl dostat Nobelovu cenu za ekonomii a chtěl mít vyrovnaný rozpočet. A taky ho měl. Ale protože sebral 200 miliard nebo kolik bylo, tu číslo nevím přesně, z toho právě, z tohohle fondu, který byl specificky označován, ale nebyl, nebyl, oddělen od rozpočtu. A ten zbytek, co tam zůstal, tak ten si půjčil premiér Topolánek a tehdy prohlásil, že ty peníze do toho, na, ten, na ty důchody zase vrátí, ale už to nikdy neudělal. Ale i přesto jsem se dočetl do toho ekonoma, jak jsem hovořil, o tom, že v současné době se víc vybere na důchodové dani, nežli se vyplatí důchodcům. Protože ono těch důchodců totiž ubývá. Ubývá nám důchodců. Za prvé se prodlužuje věk odchodu do důchodu, a za druhé je zvýšená úmrtnost po covidové době. Takže jak tam mluvil pán posledně, jak si to hledal, že tady máme 2,5 milionů důchodců, tak ještě před 15 lety tady bylo 3,5 milionu důchodců. Takže ubýváme mi důchodci. Tak teď mu ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Martin Československý. Zdravím. Já jsem jenom chtěl v rychlosti, abych nezdržoval, protože máme tři minuty. Číslo bankovního konta, to jsem si opsal, tohleto na tu složenku, abych vás podpořil. To mi stačí, je to tak? Ano, ano, je Dobře. to tak. Číslo Dobře, konta je uvedeno, je uvedeno na naší hlavní stránce. Ano, já jsem teď koukal právě, jak na vás koukám, tak jsem říkal, hele, teď máme číslo účtu, tak to nemají na, na složenku a tohleto. Takže vás podpořím, děkuju moc. Děkuju právě. moc za podporu, pane Martine. Naschranou. Naschranou. Tak a jdeme na, na další sms a pravděpodobně bude poslední, protože se nám už blíží čas. Takže tady mi pošla SMS-ku Sonja která to tam řekla přesně, jak jsem já hovořil o tom svěrákovi, že ho nemusím, že jsem s ním dělal ty rozhovory, ale ta ta písnička, ty, texty se mi líbí, tak tam mi napsala Nevyměňuj staré známé za nové, zvláště když jsou v nouzi. Možná mají paměť jako slonové. Takže to nouzi, děkuju moc, ano, tohle to tam v té písnice napsal a bylo to velmi, ale velmi moudré. A to se právě v současné době děje. Třeba v, tady u nás se svobodným rádiem. Protože jsme ze všedněli. My se snažíme získávat staré, stále nové a významné hosty. A teď si vemte ten jeden rozdíl mezi svobodným rádiem a ostatními. Když si zamyslíte, tak zjistíte, že za celých deset let jsme tady neměli snad žádného člověka, který by nebyl známý veřejnosti, který by byl aktivistou neznámým člověkem. Vždycky to jsou lidé, kteří jsou nějakým, nějakým způsobem zapojeni a známí. A tito lidé mají čas od času nové a nové informace a proto se sem čas od času dostávají. Teď budu zítra oslovovat protože se na Slovensku blíží volby a je to tam velmi časkavé. A zároveň tam mají velké problémy s migranty, muslimskými migranty, nikoli ukrajinskými, ale migranty muslimskými. Dneska jsem dostal informaci ze Slovenska, bohužel jsem se k tomu nedostal, takže o tom budu hovořit někdy příště. Tak budu právě oslovat dalšího známého člověka, to je velmi významný, Investigativní novinář slovenský a statečný, pan Daňo. Zítra mu budu volat a na příští týden bych si s ním rád udělal, udělal pořad tady na svobodném rádiu. Dál mám v plánu, protože se hrozně moc rozvíjí, rozvíjí žádosti států o přijetí do organizace BRICS. Teď by se mělo přijímat asi šest nových států, oficiálně a dalších 30 států světa se tam hlásí. A to by znamenalo, kdyby tam bylo těch, já nevím, 40 států světa, že by do BRICSu, tedy odmítání petrodolaru jako rezervní měny, že by požadovalo už tři, čtvrtine, tři čtvrtiny obyvatel planety. Ty státy reprezentují tři čtvrtiny, 76% obyvatel planety. A to už je tedy tak velká síla, že ti američané by to neustáli. A právě o tom si chci bavit i s velmi známým politologem Oskarem Krejčím. Všechno se to dozvíte, kdy a o čem v našem programu. Tak vážení přátelé, to byla poslední informace z dnešního pořadu. Já se s vámi loučím, děkuji vám za naše dotazy. Omlouvám se těm, na které se nedostalo a zůstaňte nám věrni, protože my jsme s vámi, tak buďte s námi.